a ten kmen, na který poleze Honza, tak to je kmen B. Takže česko-dánský souboj. Oba dva pánové budou za chvilku přikurtováni a polezou nahoru. Co nejrychleji se pokusí dostat do výšky 10 metrů a pak co nejrychleji také dostat dolů ten kotouč. Jsou tady poslední rady oběma závodníkům. Honza Kamír, Česká republika, číslo 14, 13. Espen Pedersen, Dánsko. Are you ready? So, ještě chvilinku. Problém. Tak. Teď to vypadá, že bude všechno v pořádku. We can start. 3, 2, 1, go! Oba borci už lezou nahoru. Dánský reprezentant o něco rychlejší, ale víme a tušíme, že to neznamená, že když vyleze nahoru, že je vítězem tohoto klání, ale dánský reprezentant Espen Pedersen má navrch, ale Honza ho dohání. Honzo, pojď! Espenova pila už se zařízla, ale Honza je v těsném závěsu. Honza už si bere pilu do ruky a teď uvidíme jeho zručnost, jak jeho levačka maká, trošku se tam zakousla, teďka tam nějaký problém trošku s pilou, to znamená malinký náskok pro Espena. Espen Pedersen, ale teď už Honza jede, Honza dohání, Honzo, pojď. A Espen už má dole kotouč, výborně, no a Honza a jeho levačka, vidíte to, že těch pilin jede dolů hodně, Espen už pomalu může jít dolů, protože má svoji disciplínu za sebou a Honza musí ten kotouč zmáknout. Je to nesmírně fyzicky náročné, představte si, že visíte v 10 metrech a ještě u toho pracuje vaše ruka. Pila zajela a jo, je to tam, tak Honza teď s rychlostí, ten závěr zvládl fantasticky, opatrně Honziku dolů, ať se nic nestane. Dámy a pánové, potlesk. To byli dánský reprezentant Espen Pedersen a jeho vyzývatelem Honza Kamír, Česká republika.